Hlavní město České republiky Praha a především Pražský hrad patří k unikátním kulturním památkám, které připomínají tisícileté dějiny Českého království a stoletou historii Československa. Ve slavnostních místnostech Pražského hradu se již od nepaměti s rukou králů či významných představitelů udělují ty nejvzácnější medaile a ocenění. Zde, v reprezentačních prostorách španělského sálu, vyhlašuje panevropská společnost Comenius výsledky prestižní soutěže českých 100 nejlepších, Lady Pro a Gentleman Pro. 30. listopadu 2018 právě tady obdrželi vyznamenaní své diplomy. Vážené a krásné dámy, šarmantní pánové, je to 23. poslední pátek v listopadu, co se tady scházíme, aby jsme oslavili něco, co je, řekl bych, v lidské historii naprosto stabilní a pevné. Poctivou, inovativní, tvrdou práci, která je skutečně zdrojem bohatství a dobrého bytí každého státu a všech jeho obyvatel. Asi nejdůležitějším cílem soutěže je ocenit a pro širší veřejnost zviditelnit nejlepší české firmy a osobnosti napříč mnoha různými obory. Slavnostního večera se zúčastnilo 700 významných osobností veřejného i podnikatelského života. Dění v sále ovládly ty nejlepší firmy a instituce a také charismatické osobnosti. Mezi oceněnými firmami letošního ročníku českých 100 nejlepších byla akciová společnost Alcom Security, která se tak umístila mezi stovkou těch nejlepších českých firm. Akciová společnost Alcom Security je v této soutěži oceňována opakovaně a potvrzuje tak skvělé výsledky své práce a spokojenost zákazníků. Služby společnosti Alcom Security se dají shrnout do základního hesla Alcom – komplexní a profesionální zabezpečení poskytované již od roku 1991. Alcom zajišťuje projekci a instalaci technických zabezpečovacích systémů, trvalý dohled objektů po celé ČR, poradenskou činnost, bezpečnostní audity objektů, bank, hotelů, škol, výrobních závodů, nemocnic, lékáren a podobně. Školící a propagační centrum Alcomu Hotel Zámek Berchtold je využíván nejen pro zaměstnance a prezentaci služeb společnosti, ale i k podpoře dětí, seniorů a legionářů. Pořádá se zde také soutěž Nejoblíbenější učitel Zlatý Amos a řada dalších akcí. Mezi firmami, které jsou držiteli ocenění českých 100 nejlepších, má Alcom řadu zákazníků a umístění chápe jako ocenění dlouholeté serióznosti, spolehlivosti a odvahy prosazovat bezpečnost svých zákazníků. Cílem společnosti Alcom Security je spokojený zákazník, který má svůj majetek, osoby a informace zabezpečeny adekvátně k riziku a hrozbám. Stálicemi večera jsou televizní moderátoři Jolana Voldánová a Daniel Takáč. O vynikající kulturní program se postarala houslistka Lenka Ambrožová a swingový orchestr Za Trest Band. Příjemným závěrem večera byla módní přehlídka známé české návrhářky Taťány Kovaříkové. Gratulujeme akciové společnosti Alcom Security k získání prestižního ocenění Českých 100 nejlepších 2018 a přejeme řadu dalších úspěchů.